I přes všechny moje obavy jsem v Barbarian Barrel Draft Challenge dal 12 vinů, takže proč o tom nenatočit video? Čau, moje jméno je Yogi a já tě vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další video z Clash Royale a tentokrát se podíváme na Barbarian Barrel Draft Challenge, ve který jsem dal na první pokus 12 vinů. Byly tam sice ty dvě prohry, ale i přesto všechno tam je furt 12 vinů, což je to podstatný, protože jsem si ten barrel unlocknul. A my se podíváme na poslední replay, poslední bitvu, kterou jsem šel a zahrajeme si s tím novým barrelem. Ještě předtím, než se vrhneme do tohohle z toho videa, bych vám chtěl oznámit jednu docela zásadní věc. V létě budu na Geek Campu na třetím turnusu. Budou tam samozřejmě se mnou ještě ostatní youtubeři, který znáte, jako například Oli, Danver, Sporty, Handys, nebo třeba taky Viktorka. V popisku budete mít veškeré informace sepsané. Nebo budete tam mít odkaz na jejich stránky, takže se o tom můžete samozřejmě všechno pročíst, můžete se podívat a samozřejmě se tam můžete přijet podívat na třetí turnus za mnou a to je prostě příležitost, která se neodmítá. OK, jdeme na video. Tady máme těch úžasných 12 vinů, o kterých tady posledních 5 minut básním. Jak vidíte, je tady teda one time reward za těch 12 vinů. Kolektneme si 10 epických karet, 10x Barbarian Barrel. Rovnou teda můžeme i upgradenout a z téhle challenge je i dobrých 11 000 goldů a 550 karet, což je strašně fajn a jdeme se otevřít tu čestku z toho. Takže máme tady 11 000 goldů, 55 bomberů, 1 giant skeleton, 88x mortar, 13x dart goblin, 15x barbar hat, 162x archerky, je tady furt šance i na legendu, 185x elite karboši, 27x dograder, to je fajná rarka a nějaký epiky k tomu, 4x executioner. Může být, mohlo to být i lepší, ale nějak tak se nezlobím. Jak vidíte, tak kdyby jsem chtěl jít znova, tak už budu muset platit 100 gemů, což je strašně super. Abyste mi samozřejmě věřili, tak se můžete podívat. Mám tady teda těch 12 vinů jenom za jeden pokus. Ta jedna výhra v Grand Challenge tam dole, to nevidíte, to jsem určitě něco jenom sfailil, OK. A pak si místo tohohle z toho deku, teď si asi říkáte, ale Yogi, co to je sakra za dek, s takovým dekem si určitě točil nějaký video. Ano, točil jsem video k Falenovi, jestli už ho vydá, tak vám hodím ještě odkaz na něj do popisku, můžete se podívat, je to skvělý video. Místo tohohle z toho deku si postavím nějaký dek s barbarbarelem. Jdem se podívat do topu, protože top hráči jsou top hráči a ty už asi ví, jak to v téhle hře chodí a jaký deky by mohli postavit. Takže jdu se podívat, jestli je tady vůbec někdo, kdo s barbarbarelem hraje. Já se totiž obávám, že ne. Právě jsem se podíval na 20 lidí z topu a ani jeden z těch lidí nehraje barbarbarel. Což je věc, která mě docela zaskočila, myslel jsem si, že někdo z nich ho určitě hrát bude, alespoň v té top 20. A ani jeden z těch lidí ho nehrál, což znamená, že je to zase na mě, budu si muset nějaký deck postavit sám. Prvního teda upgrademe, myslím si, že bude moct jít až na trojku, na čtyřku už určitě nebude moc jít, takže máme ho na trojce, což je taky fajn, nevím, jestli je to úplně hratelný level, protože je v tom barbar na osmičce, ale tu kartu si musíme zkusit, musíme zjistit přesně, jak funguje pro ty z vás, kteří to neví, takže si s ní postavím deck teda sám. Ale ještě předtím podíváme se na poslední battle z challenge, abyste viděli, jak to šlo. Jak můžete vidět, faceoval jsem týpkovi, který hrál Double Giant, měl tam normálního Gianta i Royal Gianta, k tomu měl Sparkyho, 3 muškety a barbarbarel. Předtím jsem tady hrál proti týpkovi, který mě totálně zničil, hrál jsem nějaký prazvláštní golem, který byl strašně drahý, byla tam raketa, byl tam teda golem, inferno, no strašně drahý, bylo tam pár dražších karet, ale měl jsem strašný problém to cyklovat a tady ten týpek s tím jeho Tombstonem, Dark Princem a těma kartama, no prostě totálně mě zničil, nechal jsem ho potom, ať mě sundá, ale jinak se mi docela dařilo, až na tu jednu prohru ještě tam předtím, to už se zabývat nebudeme. My si jdeme pustit tu bitvu, tu poslední, tu vítěznou, ve které šlo o všechno. Jak můžete vidět, já jsem měl na výběr. Mohl jsem si vzít ten barbarbarel, anebo jsem si mohl vzít Battlerem, který to vyhrál, protože jsem si řekl, hej, Battlerem, je tam jedno elikový rozdíl a zdá se mi to lepší než ten barbarbarel, takže jsem dal přednost jemu. Potom jsem si vzal Inferno Draka místo Sparkyho, potom jsem si vzal barel místo normální, já říkám barel, všichni jsme byli doteďka zvyklí říkat barel, potom jsem si vzal teda Goblin barel místo Royal Gianta a poslední karta byla Freeze, mám pocit, že jsem si vybral Freeze, nebo já už jsem to, už mi to uniklo, už je to jedno, prostě jsem si tam vybral ještě nějakou čtvrtou kartu a bitva teda začala, já to trochu zrychlím, nějak tak jsme se tam obehrávali, já jsem samozřejmě hned ze začátku zkusil, poslal jsem balóna, přesně v tu chvíli, kdy jsem ho vysadil, tak on poslal svýho Royal Gianta, což už jsem si říkal, sakra, to je sakra dobrý, teďka on už nemá elixir, teďka ho úplně dodělám, on tam ale poslal Dart Goblina a můj balón se řítil na towerku, já jsem si říkal, to bude to těsný, ale můj balón tam doletí, jak vidíte, na ruce jsem měl Freeze, ale říkal jsem si, kdybych ho tam hodil, přijdu o 4 elíky a možná bych se dostal do velkých problémů, kdybych to tam hodil, takže jsem si radši počkal, Freeze jsem si
nechal na ruce. Musel jsem samozřejmě ušetřit nějaký elixir, protože on napravo už mohl začít budovat nějaký push s tím Royal Giantem, tak jsem řekl, nechám to bait, nebudu tam ten freeze házet. A kdybych ho tam hodil, tak si ten balon dá hit, jak můžete vidět. Dart Goblin to na úplně poslední vteřinu stihl a sundal mýho balona, dokonce se ještě vyhl té bombě. Takže si dal ještě nějakou menší damage na moji levou towerku, to už jsem mu tam ale nechal. Teďka se na mě řítil Royal Giant a já jsem neměl vůbec nic. Ještě mi tam logl moje Sphere Gobliny. Já jsem hodil teda barrel, protože jsem fakt nevěděl, co mám dělat, takže jsem ho tam hodil na jeho levou stranu. Přesajkl jsem k Inferno Drakovi, který mi to nějak tak zachránil a postaral se o toho Royal Gianta. Potom jsem hodil Battleram, který jsem doufal, fakt jsem strašně doufal, že tam Sparky bouchne do toho Battleramu, ze kterého vylítnou ty barbaři a pak tam totálně zničí. To se bohužel nepovedlo. Ale sledujte, co se bude dít teďka. Sparky se tady postaral o barbary z Battleramu, ale Inferno Drak teďka ničí totálně Sparky, jak můžete vidět, Sparky je dole. Teďka se retargetnul na towerku a já jsem si úplně říkal, OK, tak teďka bych to ještě mohl freeznout. Uvidíme, co bude dělat. On měl na ruce jenom princesku, jako jednu z možných karet, kterou tam mohl hodit. Nakonec tam nehodil nic a skončil s jeho towerkou, která přežívala na půjích 500 hitpointech. Já jsem se rozhodl, že hodím dalšího balona, protože jsem si říkal, OK, ten defekt teďka nemůže mít vůbec nic proti mě, jak elixír, tak tohle z toho karty. Samozřejmě měl všechno, měl i elixír, měl i karty. Hodil tam teda 3 muškety, což jsem si řekl, OK, tady ten týpek jde teďka dolů. Protože jak můžete vidět, on hodil 3 muškety přesně nad balon, nebo vlastně pod balon, OK. Což je hrozná chyba, protože jak můžete vidět, já jsem ještě měl chuť tam freeznout, ale řekl jsem si, OK, to je blbost, nebudu to freezovat. Jak můžete vidět, ty 3 muškety vběhly krásně pod bombu od toho balona. Kdyby měl teďka heal, tak jsem úplně, víte kde, to bych úplně skončil. Jenže, ta bomba bouchla, já jsem tam ještě hodil šípy, sledujte, teď jsou ty muškety zasáhnutý pouze tou bombou, teď tam dolítly šípy a ty muškety mají takovejhle živůtek, OK? A ta towerka, teď jsem se úplně modlil u toho, říkám, prosím, ať ta towerka dá na jeden hit, stalo se, ta towerka se postarala o ty muškety jedním hitem, což znamená, že ty muškety si nestihly, nezvládly ani vystřelit. Takže to bylo skvěle, to byla skvěle zvládnutá situace z mojí strany. Hodil jsem tam barel, pak už jsme se jenom nějak tak obehrávali, teď to strašně moc komentuju, strašně to natahuju, tuhle tu bitvu, tak už aby to skončilo. Šipnul jsem to, Inferno Drak dodělal towerku, teďka jsme se už tady jen tak obehrávali. Já jsem měl teďka zase, všimněte si, tohle musím okomentovat, všimněte si, že on zahrál ty 3 muškety. Já jsem to defendil balonem, teď si říkáte, ale Ogi, proč jsi to defendil balonem, je to úplná kravina. Není to kravina, jak můžete vidět, bomba od balona tam zase vybouchla a udělal jsem to samý, co předtím. Hodil jsem tam ještě šípy na ty 3 muškety a 3 muškety zase byly jenom na jeden hit od té towerky. Teďka jsem měl větší problém, teď tam proti mě šel Royal Giant, se kterým už jsem si tak hravě neporadil a ještě tam měl mušketu. Pardon, princesku, ale nakonec jsem to zvládl, ještě ten měl Dart Goblina, který ho hodil, já jsem to všechno ještě s těma 3 mušketama freeznul a na poslední vteřinu jsem bohužel nestihl zničit druhou towerku, ale nevadilo to, kam česky jsem měl stejně plný, takže tahle bitva dopadla skvěle, to byla teda 12. víra, která se povedla úplně hravě, úplně snadno to bylo, byla to jedna z těch snažších bitev, opravdu tam byly nějaký napínavější, ale teďka už nebudu hledat, jenom jsem si řekl, že bych vám pustil tu poslední, kde šlo jakože o nejvíc, chápete to. Jdem teda stavit, takže začneme tím barelem, upřímně přiznám se, že ten barel použil vám i jako lock, jo, protože ono to fakt odstrčí, dá to docela i slušnou damage, zabije to třeba i princesku, minimálně na těch tournament pravidlech, tady ten můj barel trojkovej asi princesku nezabije, ale tak jako tak, je to skvělá věc, mně se ta karta docela líbí, za 3 elíky docela v pohodě epická karta. Teď dáme třeba Gianta, potom bychom mohli tam dát třeba Exíka, pojedeme Exenádo, protože je to Cancer a protože s tím mám nějakou šanci vyhrát, takže tady máme ještě Tornádo k tomu, podívejte se, jaká je to parádička. Teď bych tam klidně mohl přihodit Zepis, protože to je strašně, ale strašně hnusná karta, která najde uplatnění skoro v každém deku. Potom bych tam dal třeba Dart Goblina, protože se ukázalo, že Dart Goblin je taky skvělá karta. Teď by to chtělo třeba Teslu. Teď si říkáte, Ogi, ale Tesla, to je úplně o ničem karta, tu nikdo nehraje. Já ji mám docela rád, tuhle kartu, pozor na to, tahle karta je skvělá. Je to úžasná defenzivní budova. A teďka něco na rychlej cycle, ale zároveň i na takový to, kdyby se něco dělo, jo, abych měl někoho čím surroundnout, tak třeba dáme Goblin Gang. Přemýšlel jsem ještě nad Skarmou, ale vyhrál to přece jenom Goblin Gang, zkusíme to s ním. Jdem si dát teda bitvu, nebojím se toho, jdu samozřejmě do normálních bitev, žádný challenge, žádný blbosti kolem. Jdeme do normálních bitev. Chytli jsme teda týpka level 12, což hej, mohl jsem chytnout i někoho level 10, asi bych byl spokojenější, ale zkusíme to teda takhle. Pokud nevíte, Tesla má jednu z vlastností, je to jediná budova v celé hře, která se dá placenout takhle do prostřed, což znamená, nepřevládá ani na jedné, ani na druhé straně. Je to taková zvláštnost, jo, o té Tesla. A Tesla je ale fakt skvělá, to prostě hitne to vzduch i zem a ta damage toho není vůbec špatná. Teď jsem upřímně nevěděl, co hodit, hodil jsem Zepis, nevím, jestli to byl nejlepší nápad, ale ten
ten Knight si tady nedal vůbec nic. Teďka tady máme Wizarda, proti kterýmu nevím, jestli dokážu něco vymyslet. Tohle není úplně dobrý, máme tady tři Barbary a Wizarda, ale máme tady, já mám toho Exíka, no, takže si s tím nějak tak poradím. Pravděpodobně budu aj... tornádovat. Naštěstí se to povedlo tak dobře, že ani ta bomba od toho balona se nedostala na moji towerku. Tady jsem si málem učurnul už, jo, protože tady to bylo docela těsný, ještě jak to ragenul, to jsem si jako fakt říkal, OK, ten balon se tam dostane, ale to tornádo bylo docela dobře načasovaný, takže se tak nestalo, což je dobře. Tesla do prostředka, klasika. Ice Wizard dozadu, to už máme druhýho Wizarda, tak ještě čekám na Electro Wizarda, pojede Triple Wizard, to by bylo docela zvláštní. Jeden z největších problémů rozhodně v jeho deku byl normální Wizard a Barbaři, který hraje, takže rozhodně se musím postarat o jeho Wizarda a o ty Barbary, že já než... on má ještě toho Knighta, ten deck je strašně divný, to co hraje on, jo? To ne, že ne. Ten deck je fakt zvláštní. Já tam hodím Exíka. Snad se to postará o to. Teď mě zachránil, úplně totálně zachránil ten Dart Goblin, který střelil na poslední chvíli ten arrow, tu šipku jeho, asi arrow, asi jsem to řekl správně. OK, teď tady máme takový jako větší problém, máme tady takovýhle push. Nevím, jestli nebylo zbytečný to tornádo, každopádně hodil tam rage, já tu Teslu dám teďka trošku doprava, aby to mělo větší vzdálenost, kterou to musí urazit. A jak vidíte, Zepis úplně totálně vybrzdili balon, Tesla zajela pod zem, schovala se tomu výbuchu, skvělý. Jenže on se mě ještě ani nedotknul a já jsem se ho téměř taky nedotknul. Takže tady ta bitva je pěkně nudná a furt se tady jen tak obehráváme. Přestává mě to bavit, málem jsem řekl začíná. Fakt mě to přestává bavit. Takže uděláme to takhle, hodíme tam Zepis, on bude bránit Barbarama, jsem si tím jistý. Takže to takhle hodíme třeba semka. Hodíme tam ten Barbarel, poprvý. Hraju Barbarel deck a ještě jsem ho nevhodil. Tady je. To je všechno. Prostě z toho vyleze Barbar. Nevím, jestli jste od toho čekali víc nebo méně, ale to je prostě všechno, co on umí. Ještě se to teda kutálí a dává to nějakou damage, když to do ničeho narazí. Ale jinak je to prakticky všechno. Takže asi tak. On se mě ještě furt nedotknul, já jsem tu levou stranu nějakým způsobem ubránil. Hraje toho balona, který mu můžu kdykoliv zastavit těma Zepis, takže jako já jsem tady tak v pohodě. Ten Dark Goblin to zase stihl, pořád jsme bez hitu. Tady v téhle bitvě se prostě nemůže stát nic zajímavého. A jestli jo, tak mi sakra řekněte jak. Já jsem prohrál o jeden hit point. Ne, to nebylo ani vtipný nějak. OK. Remíza, nejnudnější hra, kterou jsem mohl chytnout, jakože fakt nejnudnější. Dáme si ještě jednu bitvu, ještě dvě bitvy minimálně, ať jsou ty bitvy aspoň tři. A budeme doufat v něco zábavnějšího, OK? Máme tady Hoga, který ho odtáhnu a Towerka s Dark Goblinem si s ním snad poradí. Možná tam nebude ani hit. Hit tam nebyl, perfektní. Ta obrana toho mě stála víc než ten jeho Hog, ale OK, nějak jsem z toho vyváznul. Mýho Dark Goblina ubránil, udefendil Knightem. Hodil za to archerky, který jsou zbytečný, když tam mám Exíka. Exík by to mohl přežít, Exík to přežil, což znamená, že já to rychle ještě zachráním Giantem. Uvidíme, jestli tam ještě ten Exík najde nějaké využití. A případně tam ještě hodím Zepis, jestli se bude dít něco zajímavý. OK, Elite Barbaři, nevím, jestli jsou ty Zepis dobrý nebo špatný v tuhle chvíli, ale aspoň budou brzdit ty Elite Barbary od toho, aby zabil mýho Gianta. Hodíme tam ještě Dart Goblina. Tohle není nejlepší. Čekal jsem, až chcípne ten jeden Elite Barbar. Elite Barbaři jsou dole, teď tady máme Hoga, ještě mi zepl ten Goblin Gang. A typek je level 11 a ten jeho zep v tom případě musí být asi na 11. Prostě mi nezabil ty gobliny, což mě dost překvapilo. Asi byl na 12, já mám pocit, že zep musí být vždycky o level vyšší než ty gobliny, aby je zabil, ale nechci kecat, nejsem si jistý. A hodíme Teslu do prostředka, aspoň už se tady něco děje, aspoň už se nějakým způsobem obehráváme a není to furt o tom samým. Archerky má na maxu, to je docela zvláštní na to, že je to typek level 11, to je opravdu, nemám tohle, to fakt zpětky úplně zbytečný, Tesla se s nima poradí. Teslo, vůbec to nepomohlo, ani trošku. Ale jo, Giant si tam nějaký hity dal, to je fajn. Teďka jsem si asi vykopal vlastní hrob, nebo nevím. Podívejte se, já lognu toho jeho Hoga. Vidíte, ono to fakt funguje jak log. Odstrčí to a ještě to trošku damage ne. Rozhodně ne tak moc jako log, ale nějaká ta damage tam je, OK. Klid, nech mi ho Exíka, Teslo, ty mi ještě pomož. Ne, Teslo, ty, žádal jsem o pomoc, ne o to, aby se zvrátila pod zem, to úplně není dobrý. Mohl bych defendit teďka víc. Vidíte tu Teslu, co to bylo? I ten Hulk byl nějaký seklej. Tady došlo k nějaký situaci, kterou ty karty nedokázaly
vyřešit, jo. Barbarel dodělává archerky a jeden barbar level 8 vylejzá a vůbec mi nepomáhá. Neříkejte mi, že tohle bude druhá remíza. Teď jsem se normálně vzdálil od myši úplně od všeho, málem jsem to ještě prohrál. Kdyby ten elite barbar, každý z nich dal jeden hit, tak končím, jo. Hele, ještě jednu bitvu, jo. Dáme tomu ještě jednu šanci. Zepis, nevím, jestli jsem tady neměl spíše tornádovat. Ne hognu, ale tornádnu až toho hoga. Myslím si, že ty Zepis to hoga zbrzdí natolik, že nedá ani jeden hit. Paráda. Nějakou damage jsem dostal, ale teďka jsem se dostal do vedení. Tvořím tady counter push, který nevím, jak moc silný je a jak moc dobrý je. Ale mám připravený exíka, který ho tam rozhodně nehodím, jsem chtěl říct. Nebo taky jsem mohl ho tam hodit, teď jsem měl hodit toho exíka už určitě, protože ta Tesla s tou towerkou tady ten push asi úplně nezvládnou. No dobře, zvládli, ale něco jsem dostal, to jsem úplně nemusel, ale na exíka jsem našetřil až teďka už ho tam házet fakt jako nebudu. Takže jo, zapínám monitor, pánové a dámové, a jdu to trošku uhrát, jo, tady. Hraje velký ryt, ta je strašně hnusná. Ty Zepis splitnu, je vidět, že tvoří push na pravý straně, takže tam ho rozhodně nepustím. Dart Goblina nám napravo, exíka nám. Dart Goblina nám nalevo, exíka nám napravo, jsem chtěl říct samozřejmě. Tady dám takhle Teslu. Bezvadný. Já jsem to prohrál. Jak to může takhle prediktit, to není možný. Teďka se budu fakt snažit, jo? Na tu poslední chvíli. Víte, vzpomeňte si na začátek tohohle z toho videa, jak jsem se snažil marně najít v top 20 hráčích někoho s Barbarelem. Víte, já vám něco prozradím, takový tajemství. Hráči z topu tuhle z hru hrát umí a ví, který karty jsou dobrý a který ne. Vemte si z toho ponaučení a Barbarel nehrajte. Děkuji vám za sledování tohohle z toho videa, mějte se krásně, hoďte určitě like pod tohle z toho video, přihlašte odběr, ať už si konečně splním ten svůj sen a dáme těch 100 000 odběratelů. Těším se na vás zase příště, mějte se krásně, nehrajte Barel, Goblin Barel, hrajte, ten je skvělý, nehrajte Barbarel a nazdar.